Dobrý den, vážení pánové a dámy, vítejte u stánku Intelu. Pardon, já se omlouvám, ale to nevadí, pojedeme dál. To se potom stříhne, anebo nestříhne, protože my tady učíme, jak stříhat videa. To úplně super, jako mašina úplně úžasná, to mě překvapilo už od začátku, na to, že záběry jsou ve 27K, tak fakt super, běží to úžasně.